Takže čus lidi, tak abychom chtěli vidět, nebo takový menší tutoriál, jak si tvořit svůj vlastní video z Google. Pokud to někomu pomůže, jak se mu dělá tady tyto dvě, najděte si na moje, dáte zobrazit, no, tako. Takže nic. Ne, se nenajíždějte, napíšete úser, život je hledání. No, kanál uživatele život je hledání. Pokud je to příběh o hledání Google, ty máte video, co oni nahráli, to jsou ostatní, co kdo nahrál. Takže tu dáte. Tady vytvořit vlastně příběh. Takže tady si napíšete, co prostě chcete. Třeba Žulín. Ne, prostě se něco napíšte třeba. Tady na to pokračovat, tady máte, jaký chcete, třeba rodiny, zase neuslyšíte, sci-fi, tohle, to máme já, nebo tady toto. Počkejte. Tak tady tohle. Sám si vytvářen. Po píčovina, tady toto. No, to nic. Teďka počkáte. A máme tu vaše video, tady napíšete třeba. No už to hraje. Nahrát na YouTube. Jo, tady to musí taky zaškrknout. Ježiš, to se blbne. To se prostě přihlášené, to se tam bude dávat samo. Takže já zatím udělám střih, ať se to naběhne, prostě tam takhle bude naběhávat. Zatím čus.